nebo? Ne, natáčení. Na prvním urazíte plátku tím motorem. Ne, vidět, co dělají gumy, víš? No, to kilo, Mikále, Jestli na hodinu. To je na hodinu. Ten pak a zatím ještě na tom je ještě víc. Protože jsem se zapadl. Nic. Pokud nezapadneš, jednou jsem to tam země zatepal nějak spojovat na to Gčko, tak jsem to pochopil. Tam zůstalo 2 dny nebo. Já si pamatuju Lukáš, když dostal na kolej. Zastoval ma. To byla větší paráda. Když volal hned. To muselo to stát a pak normálně to oni na to zapomněli. Jak to dostali, protože museli vyřezat ty logo na pořadí. To normálně vytlačili, ne, to nastartovalo, vystrčilo to. A rychle. Říká, teď 3 minuty jinak a bylo zlé. A vy jste ostatní přesnou, jo. Ale když tam jde mezi nápravama a potřeba někoho zemluvit. To dáme na první. A on to vzal, teď je teatr. To dáme, no. Máte nějaký opravdu vzdělaný. Já vím, o co ti jde. Tak druhou to nemuselo vydržet, že? Moje fakt, to jsou moc ale je fakt, že na podruhé. Rozko, co jsme ztratili. Podobně vaši. Když to chce na popraví, no pokud na popraví se budeš spát, ale jak to půjdeš po druhý, tak se mohu No, čau. Jsou v hlavě na mokřadek, na offroad, na závody. Tak stává albusy dneska, já už je hnusné. To je hezčí jak na starý Hilux. Ty novější už tak naopak. Vajíčko, to je hnusné. Já bych mu to říkal, já bych to řekl. Začalo se provádět. První majitel. Prodá. Jak podle SPD jde na to. A nemá hejt, ty vole, na tom. Je špatně. To je jinudy. On nevidí pásku. To je fakt srdcař, ty vole. To jede, tak to jede, no. Tady je cíl, jo? Tak pojď. To je borec, ty vole. Mám popálení. Dělali první poputky.